Chtěl bych pozdravit všechny živnostníky, kteří volili pětikoalici. Takže v průběhu 3 let by se vám mohli zvednout odvody o 60%, aspoň to navrhuje Ministerstvo práce a sociálních věcí, takže živnostníci, voliči ODS, chtěl bych jenom připomenout, že za celé období naší vlády my jsme snižovali OSVČ daně a dokonce jsme vás podpořili daňovými zvýhodněními. A to nejen v době covidu, kdy jsme vyplatili všem podnikatelům a živnostníkům 370 miliard. Takže my jsme odvody snižovali už v roce 2015, dokonce 2016 daň z příjmu pro ty, kteří se zapsali do obchodného rejstříku. 2017 to se týkalo 80% OSVČ i v roce 2021. Ubránili jsme daňovou zátěž 15%. A za celé naší vlády a vlády, ve které jsem byl ministr financí, jsme snížili daně o 507 miliard. Ano. A do snížené sazby DPH 10% jsme postupně převedli léky, dětskou výživu, knihy, točené pivo, pamatujete EET. Ano, to byl skvělý nástroj, který vybíral 14 miliard ročně, ale teďka ODS už to nechce. Snižovali jsme daně hromadné dopravě, stravovací služby, kadeřníci, opraváře a domácí péče. Takže kompenzační bonus, pamatujete, v rámci covidu. No, takže teďka se připravte na tu jízdu s pětikolkou, takže kromě toho, že vám vůbec nepomůžou v krizi, tak vám ještě navýší daně. A to slibovali program prohlášení vlády, které ještě ani jedno nevyhodnotili, že zníží sociální pojištění zaměstnavatelům o 2%. Takže, milí OSVČ, páteř naší ekonomiky, slavná ODS, tak se můžete těšit.